Milada Horáková, žena, která byla během inscenovaných procesů v 50. letech odsouzena na smrt. Žena, která nám ukázala, co to znamená hájit hodnoty svobody a pravdy až do krajnosti. Proč je tak důležité připomínat si Miladu Horákovou i dnes, 70 let po její smrti? A v čem nám může být tato žena inspirací i v této době, kdy žijeme ve svobodné a demokratické společnosti? Milada se aktivně angažovala ve společnosti a pomáhala druhým. Pečovala o slabé a utlačované, zajímala se o život mládeže a sociální problematiku, angažovala se v Československém Červeném kříži a zabývala se tématy ženských práv. Osud naší země jí nebyl lhostejný. Byla aktivním občanem, ne pasivním příjemcem. Milada zastávala demokratické hodnoty a hájila svobodu. Už během nacistické okupace se angažovala v odboji, za což byla následně zatčena gestapem a vězněna. I přes všechno násilí, které si vytrpěla během druhé světové války, nerezignovala na dění v naší zemi. Po válce vstoupila do vedení Československé strany národně socialistické, kde zůstala až do komunistického převratu v únoru 1948. Poté byla vyloučena ze všech svých veřejných funkcí a vzdala se svého poslaneckého mandátu. Komunistický režim vnímala jako nesvobodný, proto se snažila sjednotit demokratickou opozici a proti komunistům bojovat. Byla symbolem hodnot, které nebyly režimu vhod. Z toho důvodu se stala obětí zinscenovaného procesu, ve kterém prokázala obrovskou vnitřní sílu a statečnost. Pětiletka! To je nejkrásnější mírová řeč. Ale téhle řeči obžalovaní nechtěli rozumět. Proto vítali každé nové válečné štvaní tábora války. Radovali se z atomové bomby. Válka, to byl společný program těchto zločinců. Během procesu Milada nepodlehla strachu. I když jí mučili, nenechala se zlomit. Tváří v tvář soudu nenadávala svým protivníkům, kteří ji osočovali a uráželi. V poklidu a důstojnosti hájila ideály, kterým věřila. Já byl hala státní soude, kdybych řekla, že jsem změnila se úplně a že jsem změnila své přesvědčení a že jsem docela jiná. To by nebylo pravdivé a poctivé. Je obrovské privilegium, že žijeme ve svobodné zemi. Proto bychom na hrdiny, kteří o tuto svobodu bojovali, měli pamatovat i dnes a o svobodu a demokracii neustále pečovat. Ať už skrze aktivní zapojení se do veřejného života, či hájení demokratických hodnot. Milada Horáková byla popravena 27. června 1950 a její poslední slova dokazují její odvahu, pokoru a hrdost, které nám můžou být inspirací i dnes, 70 let po její smrti. Padám, padám, tento boj jsem prohrála, odcházím čestně. Miluji tuto zem, miluji tento lid, budujte mu blahobyt. Odcházím bez nenávisti k vám, přeji vám to, přeji vám to.